Chtěla bych vám něco říct o olejomalbě. Jak začít, nějaké zase rady nebo moje postřehy. Hlavně to neberte jako nějaké dogma. Na internetu, v knížkách, na YouTube se toho o olejomalbě fakt říká hodně, takže jsem tady proto, abych vám řekla svoji zkušenost a trošku to ulehčila. Tady to je vlastně moje první olejmalba. A řeknu, jak jsem to udělala. Je to už dávno, co jsem chodila do výtvarné školy a malovat olej, prostě to bylo něco jako, že něco velkého, staří mistři a tyhle věci. Člověk z toho snadno chytne jakoby respekt a když si o tom pak čte, tak mu to přijde prostě jako nějaká věc, která je strašně náročná, má hodně pravidel, ale a často vás prostě může odradit od toho, abyste malovali. Když si vezmu třeba tuhle knížku, jo, Technika malby od Slánského, Průzkum a restaurování obrazu, taková bychle, kde se řeší prostě šílenosti ohledně olejomalby. Tak jsem si řekla, musím to nějak zlomit. A místo přemýšlení o tom, jak to dělat složitě, nebo prostě studování nějakých technik, jsem se rozhodla a šla jsem do toho. Co jsem použila na tuhle svoji olejomalbu? Úplně obyčejný papír, který je ale udělaný tak, aby se na něj dalo malovat olejem. Má vyšší gramáž, kolem 230 až 300 gramů na metr čtvereční. A ten povrch, asi to nevidíte, ale je to taková plátnová struktura. Další věc, na kterou to můžete zkusit, aniž byste finančně vykrváceli, jsou úplně obyčejná plátna. Já vím, že prostě někdo to bude řešit, že se to dělá tak, že vezmete plátno, to se prostě našepsuje, zbijete si k sobě nějaké překlišky a tak. Ale když to chcete dělat prostě pro radost a nějaké uvolnění se nebo relax, tak proč si nekoupit takové plátna, které se prodávají za pár korun v každém supermarketu, dalo by se říct. Mají své akce, kde prodávají k tomu i olejové barvy. No a přesně takovou úplně levnou sadu olejových barev jsem použila na ten obraz. Co dodat? A budu pokračovat. Použila jsem i levné štětce. Jsou to běžné štětce, které seženete v papírnictví. Fakt za pár korun, sada stojí třeba 50 korun, jsou syntetické, zůstávají tam chlupy na té malbě, jo, ale prostě my to chceme zlomit, ten strach z té olejomalby, chceme si zamalovat, chceme si to užít. Takže proto jsem použila takové štětce a ku podivu, nemyslím si, že ten výsledek dopadl nejhůř. Takže se toho nebojte a když vám někdo bude říkat, jak si kupuje štětce za x desítek, stovek, tisíc korun a tak, jak jo, jeho věc, co si je kupuje. Stejně tak to, co malujete, ten motiv. Někdo říká, jo, prostě kresli, studuj tušku, dělej úhel a tyhle věci. A až budeš dost vykreslený, tak si pořiď to drahé plátno, ty drahé barvy a namaluj to. No, ale jako někdo třeba nechce, že ho kreslit nějaké extra výtvarné díla, ať mu to visí v galerii a tak. Takže klidně si kreslete abstraktní věci, nebo jen tak patlejte s barvou, protože ten olej je strašně dobře tvarné médium a dá se prostě sundat z plátna pryč. Můžete do toho klidně škrábat. Já jsem si koupila takovou špachtli výtvarnou, taky to stalo asi 30 korun.
Takže jako těch možností je spousta. Další věc, co jsem použila obyčejné, nebo co jsem jako vyřešila, než jsem že to začala kreslit s tím olejem, že budu potřebovat hodně štětců, protože mi to jakoby nedávalo smysl, že se to musí máchat v tom terpentínu, v tom ředidle. A čím jakoby já ty štětce budu mít. Vůbec taková základní věc mi přišla, že se nikde nepíše, jako že si vezmete velkou skleničku, do toho vylijete terpentínu třeba za 200, 300, a ne, jenom na jeden obraz a furt to v tom mácháte ty štětce a ta barva se vám, ta voda se vám pak zabarví. Jako, fakt jsem to nechápila, o co tam jde. Takže jsem to dělala tak, že jsem vzala úplně základní ředidlo z Kohinoru, taková malá lahvička. To jsem, na talíř jsem si dala barvy. Spadl. Na talíř jsem si dala barvy a vždycky jsem tam nalala kapku toho ředidla. To jsem rozmila tím štětcem, nanesla jsem, a když jsem snažila se vždycky pokračovat jednou barvou, takže teď jsem měla, třeba jsem měla rozdělanou zelenou, takže jsem dělala všechno jakoby zelené a pak jsem si ten štětec utřela do toho hadříku nebo do kapesníku v mém případě. Ještě používám to letní papír. A pak jsem vlastně ten štětec vymila v tom terpentínu a pokračovala jsem dál de facto s čistým štětcem. Ono, když kreslíte, tak stejně se tomu nevyhnete, že se vám ty barvy trochu smíchají i na tom štětci. O tom ten olej je, protože to schne strašně pomalu. A když už jsme u toho schnutí, tak tenhle obrázek jsem dělala na jakoby 4 dny, protože vždycky jsem nanesla první vrstvu, tu jsem nechala den zaschnout a další vrstvu. Zase jsem nechala den zaschnout, to poznáte podle toho, že ta malba zmatní. A můžete pak na dotek, jestli to jako hodně lepí nebo málo. A další věc, která je celkem důležitá, je nedávat tam toho terpentínu hodně, nebo moc ty barvy naředit. Jako ze začátku je rozřeďte hodně, naneste si to na ten papír, nebo nakreslete si to a pak dávejte, nanášejte ty vrstvy té barvy už hrubší, neřeďte je tolik, protože když je zase hodně naředíte, tak to ředidlo se vám sákne do té vrstvy pod tím a ta malba se rozmaže, nebo vám může začít tét dolů a tak. A vlastně olej má dvě možnosti, jakoby základní, jak se to dá dělat. Můžete se sebrat a prostě namalovat to celé, ten obraz během jednoho dne. A pak to nechávat zaschnout. Tomu se říká a la prima. Já tím vás nebudu otravovat takovýma technickýma věcma. A druhá možnost je, že to děláte prostě postupně. Když jste si vybrala tu druhou možnost, můžete si zkusit oboje. No a to je asi tak všechno. Takže nebuďte strašpitlové jako já. Myslím, že své první olejové barvy jsem dostala asi před 15 lety, takže trvalo to 15 let, než jsem se do toho pustila. A jděte určitě do toho, nebojte se a budu ráda, když mi pošlete dolů do komentářů odkazy na vaše malby. Moc ráda se na to podívám. Mějte se, ahoj!